pro řeči, skončila právě schůzka na Hradě. Mluví šéf ČSSD Bohuslav Sobotka. Dobrý večer, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás velmi stručně informoval o dnešní schůzce s prezidentem republiky. Také jsme se s panem prezidentem dohodli. Předal jsem mu dnes podepsaný originál koaliční smlouvy mezi sociální demokracií ANO a KDU-ČSL. Je to tedy jeden ze čtyř originálních výtisků, které byly podepsány 6. ledna letošního roku. Pan prezident informoval o tom a potvrdil informace, které koneckonců avizoval ve svém vystoupení v tom smyslu, že ke jmenování nového předsedy vlády by mělo dojít 17. ledna ve 3 hodiny tady na Pražském hradě. Ten čas, který jsme dnes strávili v diskuzi s panem prezidentem, jsme věnovali mimo jiné také jeho výhradám, které veřejně uplatnil vůči některým kandidátům do vlády, tak jak navrhly koaliční strany. Já jsem s panem prezidentem diskutoval o tom, do jaké míry jsou to výhrady vážné, a snažil jsem se pana prezidenta přesvědčit o tom, že ty výhrady, které uplatnil, neznamenají a neznemožňují, aby tito lidé se stali ministry. Jsem přesvědčen o tom, že ty návrhy, tak jak je předložily koaliční strany, zajišťují kompetentní a odpovědné vedení jednotlivých rezortů. A domnívám se, že ty personální návrhy umožňují, aby zde vznikla funkční, akceschopná vláda, která bude schopna naplnit vládní program. A to si myslím, že je ve skutečnosti to nejdůležitější, aby zde byla vláda, která konečně začne zemi pomáhat, která nebude zemi škodit a bude schopna dotáhnout dokonce sliby, se kterými jednotlivé politické strany, které tvoří vládní koalici, kandidovaly ve volbách do poslanecké sněmovny. Tolik z mé strany vše. Děkuji. Já bych s dovolením, ano, Jana Čermáková, Český rozhlas, Radiožurnál. Pane předsedo, jsou ty výhrady takového rázu, že byste třeba zvažoval o tom, že byste některého ministerského kandidáta vyměnil, nebo stále ten seznam zůstává? Děkuji. Jak už jsem uvedl v tiskovém prohlášení dnes odpoledne, ten seznam zůstává. Já zde mohu hovořit zejména za nominanty, kteří byli navrženi sociální demokracií. Jsou to předběžné návrhy, ale musím konstatovat, že ty informace, které uvedl prezident republiky a té výhrady, které zveřejnil, tak nejsou nové. Tyto informace jsou spíše staršího data a naši kandidáti, kterých se týkají, prošli demokratickými volbami, získali v těchto volbách podporu voličů, získali velké množství preferenčních hlasů a rozhodně ty informace, které dnes zveřejnil prezident republiky, žádným způsobem netajily a o řadě z nich se přirozeně vědělo, byly publikovány v minulosti v řádu měsíců i let. Čili nejsou to nové argumenty, nejsou to nějaké nově zveřejněné argumenty a především podle mého názoru nejsou to argumenty, které by znamenaly zákonnou nebo ústavní překážku pro to, aby některý z těchto kandidátů mohl být jmenován do vlády České republiky. Hanzlík Nova, pan prezident se zmínil v tom svém dnešním vystoupení o tom, že by byl rád, kdyby současní ministři, aspoň někteří té úřednické vlády, zůstali třeba v pozicích náměstků. Jaký na to máte názor? Budete o tom s kandidáty na ministry mluvit? Já musím říct, že to skutečně nebylo předmětem dnešní schůzky s panem prezidentem republiky a mám pocit, že pan prezident osobně se v této věci nijak neangažuje. Je to věc rozhodnutí jednotlivých ministrů. Pokud je otázku náměstků v příští vládě, tu rozhodující garanci musí nést ministři. To, co je důležité, je, aby jednotliví náměstci měli odborné předpoklady pro to, aby mohli zastávat svoji funkci. Do značné míry ministr je na náměstcích z hlediska řízení rezortu závislý a je velmi důležité, aby si vybral kompetentní spolupracovníky. Takže je to rozhodnutí ministrů a je to rozhodnutí jednotlivých koaličních stran. Zuzana Černá, Radio Impuls, dobrý den, pane předsedo. Já se zeptám, jestli potvrdíte to, že ty výtky se u vás, z vaší strany, týkaly Milana Chovance a potom Jana Mládka. A případně, jestli už zaznělo, že prezident nemusí jmenovat některé kandidáty a pak byste se toho křesla osamělého ujmul vy, jestli to zaznělo od něj. Já jsem žádné takové kategorické vyjádření ze strany pana prezidenta neslyšel. Mohu potvrdit, že ty výhrady pana prezidenta se týkaly Milana Chovance, týkaly se Jana Mládka.
Koneckonců jak Milan Chovanec, tak Jan Mládek během dnešního odpoledne reagovali v samostatných tiskových prohlášeních, tak aby uvedli tyto záležitosti na pravou míru. Já mohu pouze zopakovat, že pokud jde o získání bakalářského titulu u Milana Chovance, tato věc byla prověřena jak ve správním řízení, pak samozřejmě také přezkoumáním ze strany rektorky příslušné právnické fakulty a tento titul mu byl ponechán. To znamená, nedošlo k odebrání titulu, který byl získán v rámci celoživotního vzdělávání při plzeňské právnické fakultě. Pokud je o Jana Mládka, tam došlo nejprve tedy k neudělení prověrky, poté na základě jeho odvolání bylo znovu zahájeno řízení o prověrce a pak to řízení bylo ukončeno vzhledem k tomu, že Jan Mládek už přestal být veřejně činnou osobou a stal se vlastně osobou soukromou v okamžiku, kdy skončil ve funkci ministra zemědělství. Čili tyto dva argumenty, znovu opakuji, nejsou argumenty novými, byly již medializovány v minulých měsících a letech a v okamžiku, kdy jak Jan Mládek, tak Milan Chovanec prošli demokratickými volbami, získali podporu voličů, získali velké množství preferenčních hlasů, aniž by tyto informace tajily, tak podle mého názoru to není překážka pro to, aby mohli být jmenováni do nové vlády. Vy jste řekl, že jste se snažil pana prezidenta přesvědčit a samozřejmě důležité bude řekne, co řekne pan prezident, ale měl jste z jeho reakce pocit, že se vám ho přesvědčit v některých z těch případů podařilo a máte rozmyšleno, co uděláte, když se pan prezident zachová tak, jak avizoval s odvoláním na výklad ústavy z roku 1997 a stanovisko pana Bárty z Ústavu státu a práva, které podle prezidenta mu dává oprávnění ne navrhnout vlastní kandidáty, ale odmítnout ty, které mu přinese předseda vlády? Já jsem dnes především uvítal v úvodu naší schůzky to, že prezident republiky již navrhl konkrétní termín 17. ledna, kdy by podnikl tedy svůj první pokus při jmenování nového předsedy vlády. Myslím si, že to je nepochybně posun v té povolební situaci. Je to posun správným směrem a umožní nám naplnit ambici, sestavit ještě do konce letošního roku tedy novou vládu, tak aby se nová vláda ujala své odpovědnosti. Přece jenom už od voleb do poslanecké sněmovny uplynuly téměř 3 měsíce. Myslím si, že je na čase, aby Česká republika novou vládu měla. Pan prezident mě také informoval o svém záměru sejít se s jednotlivými kandidáty do vlády. Prezident republiky se chce sejít osobně se všemi potenciálními ministry a předpokládám, že s nimi bude hovořit o svých výhradách, které dnes mimo jiné sdělil na tiskové konferenci. Já jsem přirozeně panu prezidentovi sdělil své argumenty, odůvodnil jsem mu, proč jsem ten personální návrh formuloval tak, jak jsem ho formuloval, ale nechci zde předjímat stanovisko prezidenta republiky. Pouze mohu zopakovat, že podle mého názoru i názoru velké části ústavních právníků proto, aby prezident republiky v našem parlamentním systému odmítl kandidáta do vlády, musí existovat vážné zákonné nebo vážné ústavní důvody. Dobrý den, Tomáš Tománek, Četka. Já bych se chtěl zeptat, pan prezident dneska říkal, že ze své pozice může hovořit hlavně do obsazení ministerstva obrany, ministerstva zahraničí. Nesnažil se vás třeba přesvědčit o tom, abyste ty vaše nominanty ještě vyměnil na tato dvě ministerstva? Že dnes ta schůzka byla o nějakém vzájemném přesvědčování. Vycházeli jsme s panem prezidentem z té situace, která zde je. To znamená, je podepsaná koaliční smlouva, kterou jsem panu prezidentovi předal. Je zde předběžný personální návrh budoucí vlády, se kterým jsme pana prezidenta seznámili a tomu mimo jiné umožnilo, aby dnes na tiskové konferenci vyjádřil svůj osobní názor a některé své osobní připomínky. 17. ledna dojde k prvnímu ústavnímu kroku, který vyžaduje vznik vlády a následně by tedy mělo dojít k tomu, aby vláda byla jmenována. Mezi tím 17. lednem a jmenováním vlády ještě budu muset prezidentovi republiky formálně předložit návrh na složení nové vlády. Takže nebylo to dnes o přesvědčování, o nějakých změnách v tom návrhu. Pan prezident zopakoval své výhrady, které konec konců zveřejnil na tiskové konferenci a já jsem argumentoval v tom smyslu, že nevidím tyto výhrady a důvody jako tak závažné, aby vedly ke změně personální nominace.
Děkuju a přeji také hezký večer.